ti ukážu moji bejsku ve stylu Brainrot, co tam všechno mám. Tak jo, jdeme si ukázat. Mám tady 23 trilionů a vydělám docela hodně, vydělávám. Mám tady první Black Hole Goat, která je s takovou mutací a je Rainbow a vyděláváme 4,8 milionů, to je dost. Mám tady Grypus Meduzy, která je bez mutace a vydělává jenom 1 milion. Pak tady mám Lavaka Saturnita, která je Rainbow bez mutace, vydělává 3 miliony, což je hodně. Pak mi padl nějaký Banany Bandito, a který vydělává 16 000, to je slabý docela, ale mám ho tady jenom na flex. Pak tady mám Cappuccino Clownino, který má nějakou tu teda nevím jakou mutaci a je Rainbow a vydělává mi 3,9, což je taky hodně, proč nemůžu vzít, dobrý. A pak tady mám Job Sahur, který má ten klobouk a vydělává 3,5 milionů, což je taky dost. Teď se vrhneme nahoru, mám jenom 2 patra, jo, takže není to moc. A tady mám ty bomby, mám 6, 7, prostě. A pak tady mám Quesadilla Krokodýla bez mutace a to 6, 7 je taky bez mutace. A pak tady Lakasabu s takovou mutací a vydělává 300 milionů, což je hodně hustý.